Dokázali byste tolerovat nevěru manžela? Hodně bizarní trojúhelník, možná i čtyřúhelník, vám představím v dnešních aférách. A teď vás u nich vítám. Krásný dobrý večer. Jmenuji se Vendula a pracuji jako asistentka ředitele. Jsem hrozně zamilována do staršího, úžasného muže. Vzrušuje mě a v posteli je naprosto famózní. Vendula chodí se svým přítelem už 2 roky. A podle ní je důležité, aby se konečně rozhoupal k rozvodu. A oba si stanovili datum svatby. Manželka mu nerozumí a ubližuje mu. Vendula podezřívá svoji soupeřku, že přidává něco manželovi do jídla, aby s ní nemohl jít na schůzku. Je to všechno hrozně podezřelé. Vendula čte ráda detektivky a ví, čeho jsou žárlivé manželky schopné. Chce Vladimíra zachránit. Musí se co nejdřív rozvést. Se svým lidským trápením se nám v dnešních aférách jako první svěří můj host a tím je Vendula. Vendulko, proč jsi přijala pozvání sem k nám do afér? No, chodím s úžasným starším mužem. Ale je teda úžasný, ale je tam problém jeho manželka. Aha, takže klasický trojúhelník. Problém, no. Tak na tom by v základu ještě nebylo nic moc zvláštního. Musíš nám to trošku rozpracovat a vpravit nás do děje. V čem je problém? On se nechce rozvést, můžeme teda používat i jeho jméno, on se jmenuje Vladimír. Vladimír. My jsme spolu vlastně 2 roky. Aha. Myslím, že tak 2 roky. A já si myslím, že on se chce rozvést, aspoň mi to teda tvrdí, ale už plánujeme budoucnost, už se těšíme, postavíme barák, děti chceme mít. No jenom, že ta jeho manželka mu pořád dělá na schvály a drží ho furt doma. No tak trošku. Co na něm miluješ? On je úžasný v posteli. Aha. No, ale je takový, bere mě na rauty a prostě chceme je teď jedna dovolenou a je skvělý prostě, no. To, co říkáš, stejně zní, rozumím, ale zní to poměrně povrchně tak. Tím charizmatem, to si možná odzátkovala, to, co chci probrat teď, spíš mě zajímají jeho lidský vlastnosti. Čím to je, že právě o tolik let starší chlap, o kolik let je starší, ještě řekni nám? O 22 let. O 22 let starší chlap dostane mladou holku. Určitě to asi nebude jenom kvůli jeho sexuálním výkonu, nebo je to tak zásadní věc ve vašem vztahu? No, docela bych řekla, že jo, protože tak jako měla jsem pár partnerů, že jo, tak to možná víc trošku, ale tak ten starší je prostě, už má rozum, má to charisma a teď on mě furt někam bere a teď já se s ním připadám úplně úžasně, než s těma mladejma. Zajíčkama. No. Má Vladimír děti? Má 2. Hmm. A už má i teda vnoučata, no. Přesto bych chtěl s tebou ještě dítě. No jasně. Hmm. Tak proč by ne? Mm-hmm. Zeptám se, hraje tam roli i to, že je Vladimír zajištěný? No tak samozřejmě chtěli bychom si postavit barák, že jo. Mm-hmm. Chceme nějak jakoby žít normálně jako normální lidi. Ten finanční dostatek byl jeden z důvodů, proč ses do něj zamilovala, Vendulko? No tak je to takový to plus trošičku. Určitý afrodiziakum. Mm, tak jako, no i samozřejmě, komu by se to nelíbilo, že jo? Když nějakýho chudýho, staršího, to nevím teda. Ví o vás manželka? No právě, že ví. Ví. Mm. Jak se to dozvěděla? Myslím, že Vládě jí tam něco povídal, ale nejsem si jistá teď, opravdu si nejsem jistá, ale myslím, že tak samozřejmě Vláďa chodí ode mě domů, že jo. Teď mu to dokonce 2x zarazila, měli jsme jít k našim rodičům, abych ho představila. Hmm. Samozřejmě mu do toho něco vlezlo, že jo, manželka. Aha, počkej, ty chceš svým rodičům představovat ženatýho muže? Není to taky no, trošku bizarní? No, tak se bude za chvíli rozvádět, ne, tak jako... On ti slíbil, že se bude rozvádět. Hmm. Ale evidentně jeho žena, když překazí jakýkoliv plán, který se spolu dohodnete, tak není přesvědčená o tom, že by to spělo k rozvodu. Ale to se s tím akorát musí jenom vyrovnat. To je otázka chvíle. To je... Hmm. Setkala se s ní někdy tváří tvář? Nesetkala. Nesetkala. Doufám, že teda nesetkám. Oh. Tak. Setkám. No, není to ještě jistý. U nás v aférách nikdy nevíme, co přinese další okamžik, další minuta.
Zkus mi spíš popsat, jak si představuješ tu budoucnost s Vladimírem, když ví, že má závazky. Svým způsobem jeho závazkem i dalším bude stále ještě jeho bývalá žena, než se dořeší majetkový vyrovnání. Kromě toho jsou tam dvě děti. Uvědomuješ si, že to bude docela těžká kapitola? No uvědomuji, ale tak ježišmara, co bys mi dělal? Teď ta už je skoro v přechodu, tak jako to potřeba mladou, ne? Aby trošičku to nějak jako... Já tak koukám na naše publikum, co na to říká. Já jsem otevřela tyhle ty dnešní aféry otázkou, jestli by dokázalo naše publikum, a nejenom tady, v televizním studiu, ale i u televizních obrazovek, tolerovat nevěru. Ty sama, dokázala by si tolerovat nevěru? Asi ne. Asi ne, ale určitě sama ne. Podvádíš. No ale oni tam mezi sebou nic nemají, takhle mi to celou dobu říká, že mezi sebou nemají, že se rozvede. A to je častý kliše, to jsme dávno slyšeli, myslím, že taky. Myslíš, že oni spolu už sexuální poměr nemají? No, říkal mi, že ne. Jako já mu věřím, že ne. Myslím, že určitě ne. Ty jsi zmínila to, že ti Vladimír vyhovuje hodně v tomhle aspektu. Mm-hmm. Můžeš být konkrétnější? Co ho odlišuje tak strašně od partnerů, který jsi předtím měla? Nějaká vynalézavost, romantika, vášeň? No tak vášnivě je dost. A je takovej ještě, že chodí do takových těch obchodů a kupuje různý věcičky, tak jako by tím to trošičku ozvláštňuje. Tak jako si myslím, že mu pak ani nezbývá energie na manželku, ne? Zkus doufat, no. Vendulko, jak jste se poznali? Poznali jsme se v jedné firmě. Já jsem tam jako asistentka a on tam přijel. A no tak nějak to tam zajiskřilo a... Šli jsme na večeři a... Musela si ho svádět? Nebo ani nebylo potřeba vynaložit nějaký úsilí? To ani právě, že ne, to bylo rychlý. Teda rychlý jako na třetí rande. Na třetí rande jako už byl u mě doma, no. V tom případě mi řekni, jestli máš pocit, že to patří k nějakým stálým rituálům Vladimíra, mít mimo manželský poměr, nebo máš pocit, že jsi jediná? Ne, to určitě ne. To, jako, to si myslím, že jako by jediná, to je vzájemný všechno. Že před tebou ještě nějaký holky měl? No to jo, ale teď jsem fakt jako jediná, že protože s tou manželkou prostě vůbec nechce bejt, jako proč bys ní byl. Ty začátky jsou nejkrásnější, že jo? Už byly nějaký první krize? Nebyly. Opravdu ne? My to máme fakt... I když teda jednou, to spíš tam ty... Chtěla jsem ho představit těm rodičům, jak jsem říkala. A zrovna nemohl, protože manželka mu vaří nějaký blafy, no. A najednou mu bylo špatně. Protože ta ženská nemá absolutně žádnou fantazii, nemá, ta vůbec nemá nic. Zkusme popsat Helenu, jeho ženu. Co o ní víš, jak o ní smýšlíš, jak se ti jeví z Vladimírova vyprávění? Tak on moc o ní nemluví, jenom říká, že vaří tak jako nějaký takový ty nějaký dietní vlastně blafy vůbec. Ta ženská vůbec jako nemá fantazii, my chodíme na rauty, exotický jídla. Ale že je taková spíš nudná. Kdy padlo poprvé rozvod, ten termín rozvod? Kdy padlo to rozhodnutí? Já se rozvedu, Vendulko, a budu s tebou a přemýšlej nad tím, že bys mě představila rodičům. To bylo tak po roce. Po roce? No tak vzpomeneš samozřejmě, si konkrétně? Já jsem mu tam trošičku sunula, že jo, ale jako, jak by se, já si myslím, že by se k tomu neměla, ale určitě. No a zkus nám konkrétně popsat, to si většinou ženská hodně pamatuje, kdy nastává ten zásadní moment a okamžik, kdy ten chlap řekne, OK, pojďme to zkusit. No, my jsme si s Vláďou také jako leželi v posteli, že jo? A teď Vládě jako, že bychom si mohli postavit baráček, a to, že na dovolenou věc, a že by si mě vzal. Já říkám, no to si musíš jako rozvést, ne? No on, no tak já se rozvedu, pojedem k vašim představím. No. Takže ono to bylo jako lehký. No a teď ho do toho musím jako víc tak sunout. To jsem právě chtěla říct, že ono říct, to je ještě něco úplně jiného, než to udělat a zprocesovat, no. Vendulko, miluješ Vladimíra opravdu hlubokým citem, a nebo je to třeba možná i úlet, na který jednou budeš vzpomínat a zasměješ se mu? Ne, strašně. Strašně, já se chci vzít, chci s ním zestárnout, mít děti. Jsi připravená na konfrontaci? No, tak my mezi sebou nemáme žádný problém. Nemáte? Ta manželka akorát, ale nemáme. Tak se přesvědčíme sami. Už za malou chvíli přijde do studia Vladimír. Jmenuji se Vladimír a jsem manažerem zahraniční firmy. S Vendulkou si užíváme už skoro 2 roky. Vladimír je ženatý, ale nezastírá, že se mu líbí mladé ženy. Rád se na ně dívá. A nejen to. S manželkou jsem už 30 let.
Vendulka je krásná mladá, co si budem povídat. Vendulka počítá s tím, že se Vladimír rozvede. Může se na to ale spolehnout? Nikdo nevíme, co bude za rok. Do studia právě teď přichází Vladimír. Vládě, jak se zdravím. Ahoj, sedně se. Vladimír, je to hezký vidět svoji milenku, budoucí partnerku, matku dětí? Ano. Takže mezi váma není žádný konflikt v podobě tvojí manželky, která by si nepřála, aby ses rozvedl? No. Není? Je to taky tak. Dobře, nejdřív to trošku rozebereme, já jsem do toho skočila okamžitě, ale ono je potřeba tebe nechat, aby si taky popsal ten svůj příběh. Zkus nám říct, jaký to bylo poznat Vendulku a čím to bylo tak specifický a jiný. Že to přerostlo ten rámec mileneckého poměru, který je někdy na měsíc, někdy na dva, do docela vážného vztahu, protože Vendulka to jako vážný vztah vnímá. No, tak s Vendulkou jsme se potkali na takovém rautíku, jakoby. No, tam jsem viděl, jaká je. Hezky, sexy, extravagantně byla oblíkaná. Mně se líbí ženy s velkým poprsím, tak, no, tak jsme pokecali, párkrát jsem ji vzal na třeba na oběd nebo takhle, pak mě pozvala na večeři, no, tam jsme si udělali takovej krásný sex. No, aha. A tím mě zaujala, no a takhle už to pomalu dva roky takhle to spolu táhneme. No, Vendulka sama popisuje, že to sexuální spojení vaše je hodně nadstandardní, ano. Z hlediska toho, co zažila. Můžeš potvrdit ty slova taky ty? Ano, jsi podobně spokojený? Ano, ano. V čem to spočívá? Hledání různých možných příležitostí a zvláštních věcí, anebo je to naopak tak čistý a hezký, že je to založený především na velkém citu? Je to i na citu, ale... I vás baví experimentovat. No, experimentovat sex a tak. Tam jsem mířila právě. Ano. Ty jsi ženatej, Vláďo. Ano. Věc, která tady zazněla a která je docela jasně daná. Taky tady zaznělo od Vendulky to, že pravděpodobně Vendula není tvůj první mimo manželský poměr. Ano. Zkus mi trošku popsat tvoje manželství s Helenou, s tvojí ženou. No, s Helenou jsme 30 let. Máme spolu dvě děti. Vztah byl furt dobrý, ale já jsem Heleně řekl, já tě miluju, ale co by tomu řekli ty ostatní. Takže já prostě... Takže vy máte natolik otevřený vztah, že i Helena může mít partnery? Ne. Helena nemůže? Ne. Ale ty jo. Ano. Jaká byla reakce Heleny, když jste se třeba, protože o tom se asi musí ty manželé bavit a diskutovat, na téma teda já ti budu nevěrnej, ale ty ani náhodou. Jako to ta Helena přijala, Vláďo, vážně? Jo, ona to tak bere. Což asi není normální, že jo? To není, no ale ona to takhle, aby jsme došli k tomu zahnutí, já trošku mám, třeba každý na to má jiný tém, ale já jiný. Já beru zahnutí, jako když jde pejsek, zvedne nožičku, vyčurá se, jde zase domů. Já to nějak... Dámy, chtěli byste takový poklad doma? Si děláš ze mě srandu? Nedělám, ale ne. Ještě než se budeme bavit konkrétně o vašem vztahu, vás dvou. Vláďo, když Helena přišla, tvoje žena, na nějaký tvoje milenky, jaká byla její reakce? No, nejdřív začala nadávat, žádlit, ale pak pochopila, že to nemá žádnou budoucnost, seděla z roviny kopec, tak to bere tak, jak to je. Jaká je Helena? Popiš mi ji. Helena je štíhlá, pěkná ženská. No. Jo, nepovídej. Zase říkám, to je něco jiného oproti tobě. No jasně, něco jiného. Štíhlá, pěkná ženská. No, tady zase, to je zase o něčem s tebou jiný, ne? A povahově. Tam to hlavně bylo, že máme ty dvě děti a no, tam už jasně. Takhle s Helenou je takovej, tam už jako, já nevím, jak to mám říct, tam už ta láska nějaká není. Za ty roky, takže tam už je zvyk, rodina a tak zázemí. Vláďo, já jsem se ptala Vendulky na to, jestli si vzpomíná na ten zásadní okamžik, kdy si ji nabít, že by si s ní strávil celý život a že by se kvůli ní rozvedl. Ano. Ona nám ho popsala. Mě zajímá, co bylo tím impulzem, že jsi to udělal. Opravdu se chceš rozvést? No
No, teď jsem takový na váškách. Cože? No, na váškách jsem. Jsi na váškách? A jako proč? No, nevím ještě teďka, no. Jo, ty nevíš. No. Ti nám, že nevíš. No, já opravdu za to nemůžu. No, chudáčku, já jsem takovej prostě. Já si nemůžu nějak... Celou dobu mi tady říkáš a plánujeme budoucnost a teď tady najednou nevíš? Ty nevíš? No vím, ale nevím, co bude, já nevím, ani za rok nebo tak, já nevím, jak ti to mám vysvětlit teďka. Rozvod je hodně složitá věc, Vladimír, uvědomuješ si to? Ano. Asi tam možná může hrát roli i majetkový vyrovnání. Hmm. Tady nějak nebudeme obcházet to, že jsi poměrně zajištěný. Hmm. A samozřejmě je to jedno z mocných afrodiziak, tady asi i pro Vendulku, pro řadu jiných žen taky. Došlo ti někdy, že třeba tím rozvodem by se leco změnilo i z tvýho životního standardu, že bys třeba musel trošku slevit? No asi jo, no. No to je, já nevím. Já jsem trošku jiný člověk v těchto letech. Jak by ti to vyhovovalo teď? Zkus pominout, že tady sedí Vendulka, i když vím, že je to těžký. A zkus nám tady v televizním studiu, našim televizním divákům říct, jak by ti to nejvíc vyhovovalo? Jak by mi to nejvíc vyhovovalo? Mm-hmm. Tak jako s mojí manželkou. To znamená? No, že bych si mohl dělat, co budu chtít. A mít další milenky, ne? To se asi upadne. No jo, no tak, ale já za to nemůžu. Jo, ty za to nemůžeš. Já už jsem se takový narodil, já už takovej jsem. Když tady vy dva sedíte, tak člověku se docela těžko věří, že jste mezi sebou měli nějakou velkou lásku. Spíš mi to přijde jako pravda. Sexuální splanutí. Přitom teda Vendulka, těsně než jsi přišel, popisuje vztah s tebou jako vztah osudovej. Chce ano. S tebou mít děti. To je docela jako zásadní a hodně zodpovědný jako no, krok. No. No tak já... Ty to až tak necítíš? A ještě... No. Baráček budeme stavět, děti mít dvě. Ty tak kecáš, ty, co to tady slyším? Ale nekecám, ale... Ne, a teď najednou se tady cukáš celou řekli, dobu. No jo, no ale tak... Jak řekli? To jsi taky říkal ty. No jo, no tak říkal. Třeba to tak bude někdy. Třeba. No. Vláďo, mohla by ti v tomhle nějak pomoct Helena? Ve smyslu toho, že by se tě vzdala? No, nečekáš ty na to, kdy třeba jí dojde trpělivost, nebo v tom ten problém není? Se neumíš rozhodnout? Já nevím přesně, jak mám teď přečíst tvoje chování. Já nevím, já jsem na váškách, já se neumím rozhodnout. Jak vypadají takové večery, pokud jsi doma? Tvoje večery s Helenou, jak vypadají? Po tolika letech, co jste spolu, zmínil jsi 30 let, říkám to správně. Ano, ano. Po 30 letech, co jste spolu, jak vypadají společné večery? Tam už pomalu žádný nejsou. Tam člověk se podívá na televizi a jde spát. Kdy jste spolu naposledy měli sex, Vláďo? Já už ani nevím. Myslím, to furt jsme měli spolu. No, no měli. Taky jsem to, zašel, co tady teď slyším, tak nevím. Do nějakého erotického salonu, taky jsem ti koupil nějaký... To je v pořádku, já se tam na tvůj vztah jo. Intimní s Helenou, jestli je funkční spíš nebo není. Spíš nebo ne? Nespím. Spíme spolu. No, ale s ní? Věříš tomu, Vendulo? Já nevím, teď právě, že vůbec nevím. Na váškách. No je pravda, že když jsi sem přišla, tak si působila velmi odhodlaně a asi naše publikum tady i diváci určitě měli tendenci ti věřit, že se Vladimír bude chtít rozvést. Přiznám se, že když ho teď tady poslouchám a možná se mnou budete souhlasit, tak přesvědčená nejsem. No já teď taky ne. A Vladimír sám, což je asi jediný sympatický, na tom nepopírá, že sám neví. No. Vladimíre, Vendulko, my jsme přichystali určitý moment, který pro vás asi nebude úplně příjemný, ale já si myslím, že některé věci je zapotřebí otevřít, aby mezi váma bylo naprosto jasno. A do afér chodí lidi sdělovat své příběhy právě proto, aby se svěřili s trápením a našli nějaké vyústění a nějakou cestu ze slepé uličky. Možná vám teď neudělám radost, možná naopak jo, ale za malou chvíli přijde Helena. Jmenuji se Helena a učím na střední škole biologii. Můj manžel prohání ženské. Helena je mimořádně velkorysá manželka. Vladimírovi nevěry neřeší. Prý pro ní nejsou podstatné. Vladimír je jako poštovní holub, ale vždycky se vrátí domů. Helena kvituje s potěšením, že se Vladimír vždycky od milenek naučí něco nového. Ale změna je život. A sex mě baví. K nám
do studia právě teď přichází manželka Vladimíra, Helena. Helena, já tě zdravím. Dobrý večer, pojď si sednout. To je tvoje manželka, jo? Šedivá. Manželka? Zašla. Já to jenom uvedu, Heleno. Jednak jsme rádi, že jsi přijala účast tady v téhletý late night show debatě, neboli v show aféry, protože chápu, že přijít sem chce asi notnou dávku odvahy. Ta reakce Venduly je reakce proto, že Vladimír tě nějak popisoval a charakterizoval. A ten kontakt s tou realitou je asi úplně jiný, než Vendule tvrdil. Úplně. Jak ti popisoval manželku, Vendulko? Šedivá, zašla. Nebo jsem něco vynechala, Vláďo? Ne? Vy dvě dámy byste se vůbec měli seznámit, ale vy no, asi víte. No, já si myslím, že to vůbec není nutný, ale... Jedna o druhý, ne, o druhé, o koho jde. Heleno, tohle je milenka tvého manžela Vendula a Vendulo, tohle je manželka tvého milence, Helena. Nejsem moc ráda, že to musím dělat já. A Heleno, ty tak překvapeně koukáš, já se ti teda nedivím. Slyšíš to prvně a vidíš tuhle osobu prvně? Tak my se s manželem známe 30 let, brali jsme se z velké lásky. Samozřejmě, že po určité období ten vztah se spíš transformuje do takového přátelství a Vláďa si je vědom svých kvalit okouzlovat a prostě dělat toho lva salonu. Mm-hmm. Ale že mi představí takovýhle překvapení tady v přímém přenosu před národem, to jsem teda nečekala. No, to jsme dvě teda, jsem nás taky nečekala. Hmm. No, kdyby to ještě byl jenom milenecký poměr, Heleno, tak ten byste si museli vyřešit sami, bezesporu i tohle si budete muset vyřešit sami, ale to by nějak nevybočovalo z průměru, bohužel. Ale tady to údajně, podle toho, co říká Vendulka, co mi říká Vláďa. Je to vážný vztah a hluboký vztah, který směřuje k tomu, že se chtějí vzít a mít děti. No jistě. A vy mu v tom akorát bráníte celou dobu. Já to mu jsou samý na schvály. Já Vladimíra velice dobře znám. Vím, no, kde je jasně. Moje pozice a v podstatě je to takovej... Jenom abyste ho měla pro sebe. Já si věřím a vím, že Vláďa mě má rád a že i když rozkládá ty svý paví brka na jiných zahrádkách, takže se vždycky domů vrací. Heleno, Vláďa to tady teda přiznal, takže do jaký míry máte vy otevřený vztah doma? Protože on tady i přiznal takovou hodně bizarní věc, že on milenky mít může, ale vy milence ani náhodou. Vy jste opravdu na tohle přistoupila? Tak my takovéto debaty doma nevedeme, protože určitě se vám zmíním, že máme dvě děti a máme 5 vnoučat, takže v podstatě já vím, kde je moje místo a trošičku ty jeho avantýry beru s rezervou. Uplotny na ty bluffy. Heleno, já se zeptám takhle, padnul ve vašem manželství termín rozvod za ne, poslední Ne, o tom vůbec neuvažuju a myslím si, že bych to brala jako dobrý vtip večera k debatě. No, že určitě, to vůbec určitě, Vláďa, určitě Vláďa tyhle ty tendence nemá a ví, kde je jeho místo. Ty jsi se s ní jako o tom nebavil? Celou dobu, nebavil. Celý 2 roky vám říká, že se s váma chce rozvést a vy akorát děláte na schvály, aby se nerozváděl. Ale slečno Vendulko, nebo jak vám no, vůbec mi tak neříkejte, prosím vás, Vendulko. Tak slečno Vendulo teda. No. Aby bylo jasno. No. Vláďa mi nic neříkal a ty vaše hysterické představy, jo, tak to teda, to se musíte s tím srovnat, protože... No to se teda nesrovná. To teda jo. No to teda protože ne. Protože zaměňovat si nějaký zamilování a nějaké vaše fantasmagorie a nějaké prostě vaše představy. Jo, s moje realitou, představy, no, vaše jasně, představy, no, rozhodně, že Vláďa si mě celou dobu chce vzít, že chceme mít děti. Prosím, no Vláďo, tak doprčit se něco řekneš, ne? Sestupte tady na zem, prosím vás, jako kde jste. No já právě na zemi jsem. Heleno, můžu se ještě, Vendulko, chvilinku jenom, můžu se ještě zeptat na jednu věc. Nemusíme ji nějak rozebírat, protože je to věc intimního rázu, ale pro dokreslení celé té situace, aby vyplavaly na povrch všechny ty věci, protože Vláďa tady opravdu mluvil trošku jinak než vy, je to zapotřebí. Máte sexuální vztah se svým manželem i po 30 letech? Samozřejmě, že po 30 letech my ženy víme, že ten vztah je už víceméně v takové kamarádské rovině, ale samozřejmě sex mám ráda a sex normálně provozujeme.
Cože? A samozřejmě, že Vláďa. Já si ze mě srandu, Vláďo. Ne, nedělám, spíme. Ty celou dobu říkáš, jo, to keca. Tak, Vladimíre, a teď není pravda, vy tady akorát kecáte. Slečno, ale vy jste úplně úžasná teda. No, vy protože taky. Vy jste mu tím, jak jste si objednala ty různé hračičky, jo, ty kuličky a různé masážní věcičky, tak Roberty. Vy jste tak osvěžila ten náš vztah, jo? Protože Vláďa je velkorysý, on vždycky je spravedlivý. Helena tady dává recept, jak zacházet s milenkama, pokud ty celou dobu tvrdí, že spíš jenom se mnou a ty spíš se svojí manželkou, která je mimochodem ještě stará zašla. S tebou mi tady zase víc, jaká stará zašla. To si říkal celou. Tak já vás chvilinku přeruším, protože ještě mě zajímá pár otázek, které se týkají Heleny. Heleno, kde v sobě ženská najde dostatek síly i vlastní sebeúcty, že jí vlastně nevadí, že má manžel milenky? Tak já si myslím, že muži jsou tak nějak předprogramovaní k tomu, že nemůžou být v tom jednom hnízdě, pořád potřebují vylétávat a zase se vracet, a aby si zvedli to sebevědomí. A celkem upřímně, nejdůležitější, není to nic nového, nejdůležitější je samozřejmě, aby jsme byli zdraví. Takže trošičku být nohama na zemi. No, rozumím, už to tady jednou zaznělo, dáváte skvělý recept manželkám, jak se mají chovat k milenkám, ale jedna osoba se tady tak jako ošívá a kouká, jak na tenisovém utkání, a to je Vláďa. Tak Vláďo, pojďme si to takzvaně trošku rozklíčovat. To je tak smíchu, jo? Mě teda moc ne. Není, taky ne. Nejdřív přišla Vendula a něco tady zaznělo. Ano. Pak si přišel ty, zazněla tvoje verze, odlišná od té Venduliny. Úplně. A přišla Helena, která tomu zase dává úplně jiný barevný odstín. Kde je teda pravda? Pravda je ta, že spím s Helenou a spím i s Vendulou. Jsi takový dobytek, ty, fakt. Tady co dobu všechno jsem jim nakoupil stejně, proto teďka to říká. Ježiš, ty jsi tak velkorysej, jsem, to je úžasný. Dva Robertky, no. Koupil jsem různý tyhle ty erotické pomůcky. Ta mi vyhovuje jinak, já nevím, jak to mám říct. Vyhovovala. Už končíme. Dobře, ale tady si plánoval svatbu. Došlo k tomu, že si plánoval svatbu, došlo k nějakému zasnoubení? Dal ti prstýnek, Vendulko? Ne, v Španělsku jsem ti dal ten prstýnek malinký, v Lloret de Mar, jak jsme byli. No, dobrý, prostě. Počkej, máš tady manželku, jenom aby si věděl. No, a tak vím, to koupil někde na pouti, jenom no, právě. Dojem, to bych nebrala vážně. A nemá náhodou manželka taky ten samý prstýnek? Ne? No, to má už lepší, veď? To nevím, ne. To ne. Heleno, co s touhle situací? Máte tady Vendulku vaší sokyni vítra, tak asi nevnímáte. Vendula vás si myslím, že ano. Zkuste se jí podívat do očí a říct jí, co si o ní myslíte? Tak jak si to představujete, slečno? Jako, myslíte si, že to, co tady fabulujete, jakože se stane realitou, nebo? Představa. Že se tady váš manžel teda rozdvojí. Nynější a pořád ještě manžel mi tady tvrdí, jak se s váma rozvede a jak začne žít se mnou. Tak já už nevím, Vládu, jako co to má být, proč jsi tady? Já už taky nevím, mě už no, to všeho nevíš, bolí hlava normálně. Tak se sakra rozhodni, už ne. No já už nevím, co mám dělat, já nevím, co. Já fakt nevím. A o čem by se rozhodoval, jako? No. Co mu chcete nabídnout? No, kromě toho, že jsem mnoho mladší než vy. No to je úžasný. No. To je už je v přechodu. No přechod, odchod, víte. No právě, to byste si měla dát odchod. No, dámy. Je zvláštní, že stále teda, kdo mlčí, je Vladimír. No. Vladimíre, jak z téhle situace ven? Já z té situace asi, já nevím, já asi zůstanu s Helenou. Cože? Asi jo, já už to jinak nevidím. Já jsem lovec, já jsem někdo jiný, já nevím. Třeba, já nevím prostě. Jo, takže to na mě se vykašleš prostě. A budeš furt lovit milenky, ta ti to bude furt jako tolerovat, jo? Máte úžasný vztah, opravdu úžasný. Jako. Zaznělo tady, nebo Vendula říkala, že jste dokonce snad plánovali, že by se s Vládě představil rodičů Venduly. Víte o tom, Heleno? To vůbec nevím, že by něco takového. Nevíte? Ne. Proč bych to měla vidět? Mě takové tatínkovi, tatínkovi. Tatínkovi, no. Jste mu uvařila ty dvakrát tam měli, když jste mu uvařila nějaký úplně blafy a chudákovi bylo špatně potom. A vy jste nějaká znalkyně teda. No to jsem, protože vy nemáte absolutně pochlubil žádnou fantazii. A taky se vám pochlubil, že má žlučníkovou dietu? A nepovídej vlastně zase, to jsou mi novinky. No. Není úplně pravda. V pořádku? No v pořádku není, evidentně. No to ani nevíte, že má dietu a že teda musí se nějakým způsobem přesně stravovat,
ale že místo té diety zbodne, co vidí, takže má podovou dietu. No jistě, protože chodíme miluje sladký, večeře, miluje čokoládu. No, takže když jsme si takhle s holkama prostě tam dělali nějaké ty čistící kůry, aby jsme byli zdravé, pěkné, štíhlé, tak jsem vyrobila dceři na objednávku nějaký speciální fíkový kuličky, schovala jsem je do špajzu, samozřejmě, co se stalo. Vládík to tam našel, vyluxoval všechno. A to byl důvod, proč se nemohl pak dostavit na nějakou schůzku. Teda... A pak nejenom, že nemohl opustit domov, ale i nebudu to specifikovat. Dobře. To by to Vládě možná patří. Setkat se v televizním studiu s manželkou i s milenkou. No patří, určitě. Parchante. A celá tahle komedie bude mít další prodloužené trvání. Já se omlouvám, že to tak nazývám, ale musím, protože mě jenom překvapuje, že... Ani jeden z vás vlastně neví, jak ten druhý přemýšlí a navzájem si trošku něco nalháváte nebo lžete. Speciálně ty, Vláďo, si v tom mistr. Uvidíme, jak s tím dnešním děním zacloumá můj další host, a to je tvůj táta, Vendulko. Přijde Ondřej. Jmenuji se Ondřej a vedu půjčovnu stavebních strojů. Moje dcera si našla chlapa, který je o 2 roky mladší než já. Ondřej a jeho manželka by se už chtěli radovat z vnoučat. Vyjde jim to v téhle zvláštní situaci? Já bych to naší Venduli přál, ale nevím. Ondřej nevěří tomu, že Vladimír může trvale podávat skvělé sexuální výkony. Co si Vendula počne, až mu dojdou síly? Já bych si mladou holku nevzal. Není to bezpečné. To Helenka je jiná třída. Posledním hostem dnešních nočních aférách je Ondřej. Dobrý večer. Dobrý večer. A Ondřej jako pravý gentleman. Ondro, proč jste tady dneska? Zkuste nám to říct a popsat. Proč jsem tady dneska? Abych se podíval na situaci mé dcery, která tady sedí, protože před nedávnem, nebo už teda je to pomalu 2 roky, slíbila, že má nějakého přítele, tak jsme to chvíli tolerovali, čekáme s manželkou na vnoučky, chceme se těšit vnoučku. No a protože pořád jsme neviděli nastávajícího partnera, takže jsme se s manželkou rozhodli, že je pojedeme navštívit, protože dcera nám řekla, kde bydlí, kam jezdí. No a tam všechno proběhlo v pořádku, všechno bylo v pohodě, ovšem problém je ten, že trošičku mi zarazilo, že vlastně tady Vladimír je o 2 roky mladší, jak já akorát. No a co? No co by? Se podívej na sebe, jak vypadá, člověče. Co si dovoluješ? Co do něj šiješ? Ty tady máš zrovna co mluvit. Ty co já, zrovna? Co mám mluvit? Máš úplně máslo na hlavě, ty tady akorát kecáš. Pokračuj dál. No co já, milenku nemám. Nemáš milenku? Ne. A já už ani nechci tu milenku. No já... No to je pěkná drtost teda. No a co bych s ní dělal, já mám tady svoji manželku. Jo, najednou. No a co najednou? My jsme si to už řekli, já se vůbec nebudu ani o tom rozčilovat. Takže Vladimíre, ty se tady opravdu vzdáváš Venduli, je to tak? Vzdávám, já tady mám svoji ženu a... No, tak se chytněte za ruce a tahněte někam. No, když mi taky potáhneme. No, tak Ondřeji, jak se vám tohleto poslouchá? Přece jenom jde o vaši špatně, dceru. Protože musím říct, že já jsem tady v paní Helence poznal svoji ikonu, kterou jsem kdysi ztratil. Paní Helence. Taky musíš hledat zase někde jinde, člověče. No, to seš teďko navrch, veď? Tak no, si vem Vendulu, já si tady vem tvoji ženu. Jo, proto jsi to takhle cpal. Počkejte, Ondřej, já jsem ti nic necpal. Teď jsme strašně přeskočili, já se jenom chci zeptat. Dobře to má promyšlený. Vy jste sem byl... No hlavně, že ty jsi to měl. Tak Vendulko, teď on chvíli pojď. Já vás poprosím, chviličku, ticho. Ondřej, vy jste sem byl pozvaný především jako táta Venduly. Ano. Který by nám měl vnést nebo mohl vnést trošku světla do situace. A do toho se tady rozvíjí úplně nová dějová linka, že vy máte hodně kladný pozitivní vztah k Heleně, k manželce Vladimíra. Ano, je to o té návštěvě, co jsme byli vlastně se podívat. A Heleno, ty jsi si toho vědoma? Tak já teda bych tady
před diváky a před národem ráda uvedla některé věci na pravou míru, že to vaše focení a obtěžování a stalkování, to musí skončit. A proč mi to neřekla tohleto? Lidi v domě, lidi v domě si ze mě dělají psinu, že to před mýma dveřma vypadá jako v krematoriu, jak tam pořád nosíte ty kytky. Já teda nechci hodnotit city nikoho jiného, jo, ale byla bych moc ráda, kdybychom si to teď tady vyjasnili, řekli, že ne, že je to platonický. Helenko, ale zkus nám říct, k čemu dochází. Nic, jo? Nic takového nehrozí. V případě, Helenko, že si to neuvědomíte, tak já prosím. A Helenko, ty jsi rovnou skočila do děje. Já bych potřebovala trošku pro diváky, aby si popsala a charakterizovala, k čemu došlo po té návštěvě, kdy k vám Ondřej přijel. No Ondřej prostě se asi pomátl, protože mě pořád vyčkával u baráku, vždycky jsem viděla, že se tam tajně naklání, fotí, filmuje, nevím, a tohle to si mě všechno měla říct předtím už. Že si jenom něco nenalháváte, prosím vás. Ne, vůbec si nenalhávám. A to říká, prostě že já jsem nějaký tady, no že zahýbám a ty by si skočil na moji ženu, jo? Jak si to vůbec můžeš dovolit za mojí manželkou fotit jak nějaký uchyla, kde seš? A volatý, tak to jsou ty telefony. I ve vaně, jak jsi byl, jak to furt zbzučelo, to je ono. Ne, to nebylo, prosím nebo co tě, to bylo? To ne, to vůbec neřeš, ale prostě chodí kolem baráku, já mám svý informátory, já jsem tě s tím vůbec nechtěla zatěžovat, protože to nemá význam. Ondřej, tohle to je čistě, závažná věc. Čistě jako tati, jeho záležitost. Že to není pravda. Takže ty jsi chtěl Helenu, a abych já si vzal tebe. Takhle to měla si táta promyšlet, nebo ty já už to vůbec na mě nemluv. Počkejte, necháme vůbec mluvit Ondřeje chvíli. Ty teďka vychladni. Ne, nevychladnu, jsi mi pěkně. Necháme mluvit tak Ondřeje. Tak není to úplně tak pravda. No. Protože samozřejmě. A to není pravda, když tam stojíš u baráku a šmíruješ. Co to je? Šmíruju tebe. A šmíruješ dávám moji ženu. Dávám tobě kytky. Ale šmíruješ moji ženu a mně se to nelíbí, já to nechci. Ale to záleží ještě na ní, a ne na tobě. Pak něco uvidíš, jo? Ještě jednou tě tam někde uvidím, tom baráku. Do mě si ze mě dělají legraci a prostě já si tohle nepřeji. Nepřeji, jsme dospělí, musíme si uvědomit, kde má každý svoji pozici. Tati, nech je, to je komedie, a ty chytnou za ruce a jdou, to je opravdu, Ondřej, nech je bejt, fakt no. Vy jste samozřejmě vzadu sledoval, co se tady ve studiu děje. Co říkáte na to, jak Vladimír popisoval vztah k Heleně a vztah k Vendule? Kdy to na mě dělá dojem, že neví, teď se teda rozhodl, ale rozhodně to nebylo tak, jak předtím tvrdil a tvrdila Vendula, že by se mohli vzít a mít spolu děti. Tohle asi fakt nám uniká úplně v nenávratnu, tahle ta pointa. Naopak, rozhodl se přimknout ke svojí ženě a s tou i zůstat. Jak se na to díváte? No tak je to změna situace, samozřejmě. Co byste doporučil svojí dceři? Aby si našla jinýho přítele. No to si teda najdu. Tam jde stejně jenom o majetek. Ale co pak jsou... jsem jí ublížil? Co no pak to jsem si ublížil? Ty mažeš mi celou dobu metkolem. Čím jsem tě ublížil? Vždyť jsi se mnou užívala všude možně. No a ty ne? No já taky, no tak čím jsem tě ublížil? Svatba, no tím, že jsi ženatý. No jo, no tak jsem ženatý. No měl jsi si vzít to, jo teda. Ty jsi sliboval, že se rozvedeš. No to jo, to bych to mohl hned zabalit. No tak to hned zabal. No, to radši budu tady ze svojí zase. Vladimír, to. Kde se vzal, a čus. Vladimír, kde se vzal v tobě ten impuls, že jsi se rozhodl, že se rozvádět nebudeš? Kdy během toho dnešního pořadu? Pochopil jsi najednou, že Vendula pro tebe není ta pravá? Ano. Ježíš, to je? Takhle najednou pochopil? Nevím, protože je hezká, je mladá všechno. Po pořadu, aby to pochopil. Víš? No, abych to pochopil. Ne, a mám to... svoji ženu, dámu na úrovni. Jo, dámu na úrovni. Vidíš, Tani takhle nenadává jako ty. Všechno decentně. Na konci každých afér probíhá hlasování. A docela jí lituju teď. Vendulko, my se samozřejmě hlasování nevyhneme, ale ještě předtím, než ho spustím tady v televizním studiu, se chci zeptat já vás, ta zásadní otázka bude znít, jestli byste dokázali tolerovat nevěru manžela podobně jako Helena. Vendulko. Ne. A víš, že ty jsi byla tím, kdo podváděl? No vím, ale tak ten mi celou dobu tvrdí, jak to má vyřešený. Evidentně nemá. Evidentně se úplně rozhodl, že jde někam jinam. Vladimíre, tebe se asi ani ptát nemusím, protože u tebe je jasný, že by si nechtěl a nikdy ani nemohl tolerovat nevěru svojí partnerky, protože ty ji nepřipouštíš. Neexistuje, nesmí. Jsi parchant sobecký. Nesmí. Dobře, teď už to není o vás dvou. Domek nakopat a jít. Vendulko, teď se zeptám tvého táty. Ondřeji, ty by si dokázal tolerovat nevěru, tak jak to vidíš u Heleny? Ne. Heleno, kde ty sama máš hranici, přes kterou už se nejde? Tak pro mě je nejdůležitější rodina, to je ten pevný základ. Tam prostě mám své místo a předvádět dětem nějaký skandály nemá význam, protože to pak kopírují v životě. Přesně. My jsme si svoje prostě odžili. Myslím si, že dneska je to více v rovině přátelství a
zužovat manželství jenom vlastně na nějakou roli sexuální je ubohost. Takže si myslím, že Vláďa jinak má své kvality, je to jinak své ráz, ale dobrý. A ještě bych tady slečně chtěla říct, že jestli pak ví, že vlastně veškerý majetek je napsaný na děti, na naše dcery. Takže v podstatě je to úplně jinak, než jste se dozvěděla. To si děláš srandu? Vidíš? A teď to je kvůli čemu jsi se mnou teda byla? Kvůli sexu tyjo, nebo kvůli penězům? Keci. Prej, to právě já to všechno si to, prodám, budeme no? spolu, no? postavíme si barát. Dobře, ale to si postavíme. To už je téma na úplně jiné aféry. No teď už si nepostavíme nic. No nic, ty se zbal, Adi. Já vás zadržím, já. To už je opravdu téma na jiný pořad, případně na jiný díl naší Late Night Show. My budeme za malou chvíli tady v televizním studiu hlasovat. Zůstaňte s námi. V dnešních aférách řešíme hodně omílané téma a také velmi časté – nevěra. Vladimír a Helena spolu mají vztah, jsou manželé. Najednou se do toho přimíchá Milenka Vendula. Milenka samozřejmě doufá, že Milenkou nezůstane a povýší svůj status Milenky na status manželky. Překvapivě ale narazila na Helenu, která je velmi tolerantní a avantýry jejího muže Vladimíra jí vůbec nevadí. A já se ptám nejenom diváků tady v televizním studiu, ale i vás u televizních obrazovek, abyste v případě, když budete chtít, o tom mohli ve vašich obývácích diskutovat. Dokázali byste tolerovat nevěru podobně jako Helena z dnešního dílu Afér? Vemte si prosím hlasovací zařízení vy, kteří jste tady v televizním studiu. Pokud byste dokázali tolerovat nevěru podobně jako Helena, zmáčkněte modré tlačítko. Pokud byste ji v žádném případě netolerovali, zmáčkněte prosím červené. Ta chvíle pravdy v dnešních aférách nastává právě teď. Právě teď ukončuji vaše hlasování. Prosím, odložte hlasovací zařízení. Hodně mě zajímá, k čemu se přikloníte. Ptala jsem se na to, jestli byste dokázali tolerovat nevěru podobně jako jeden z našich dnešních hostů, a to konkrétně Helena. Naše studio se zabarví do té barvy podle toho, jak jste se vy rozhodli. Pokud ano, barva bude modrá, pokud ne, barva bude červená. Tak jaký pak bude verdikt? Pojďme se na to podívat. Rozhodně byste to nedokázali. Naše publikum rozhodlo, že jsi velmi velkorysá, velmi hodná a tolerantní, Heleno, v přeneseném slova smyslu. Ale to jsou asi především pozitiva, ne? Tak, těžko říct. Každý může mít svůj názor. Já znám kvality mýho muže i jinak, než jenom v této rovině, takže si myslím, že si stojím na svým a mám ho ráda. Vladimíre, když jsi vyposlechl celý ten příběh tady z úst Venduly, Heleny, nebo jejich názor na to, kde ty hraješ jednu z hlavních rolí, změnilo se v tobě teď něco? Nechtěl by si třeba být na svoji manželku hodnější, vzhledem k tomu, jak se tě zastala tady před zraky určitě, národa? Určitě. To bych chtěla vidět. A jaké určitě. Světlo to naopak v tvých očích vrhlo na Vendulku? No, teď se mi taky rozsvítilo v hlavě, teď už vím, kde jsem. Teď už s tím končím úplně. Ve svém věku taky, teď jsem poznal, jak moc mě i miluje, toleruje a přece jen tak. Či se ber ty vibrátory a dí? Vibrátory ti nechám. Ne, ty si vem. Ondřej, ty ses tady vyznal z citu. Nebylo to úplně přijatý pozitivně a to tvoje chování v některých atributech překračuje malilinko asi normu. Aspoň Helena to tak vidí. Co s tím hodláš dělat? Bože, tati, prober se. Dej se na ně. Hele, kouká zamilovaně, on nic neřekne. Ondřeji, bude se tě ten cit držet nebo ne?
Tak cice mi bude držet, ale myslím si, že... Důkazy skončily. To podobě skončilo. Kytek, to je jedna velká komedie, tati, opravdu. Ale na to. Já už nechci hrát ne. Komedii. Tohle je komedie. Já taky už nechci hrát žádnou komedii. No, ty jsi hrál celou dobu. Já vám chci poděkovat, že jste byli mými dnešními hosty. A hlavně vám přeju hodně štěstí. I tobě, Vendulko. Doufám, že vsadíš na partnera, který třeba nebude ženatý a bude to pro tebe trošku klidnější životní etapa. To už je na tobě. Dnešní aféry končí. Já se loučím s vámi tady v televizním studiu a samozřejmě s vámi, televizní diváci. A budu se těšit u dalšího dílu. Na viděnou.